Stričková, jsem z uskupení PhysioArt a zastupuji jakoby Českou republiku nebo Prahu, tvoříme v Česku. Und ich bin Heda Bayer und ich komme aus Deutschland, aus Chemnitz von Tau.ev. A my jsme se seznámili před 5 lety v rámci festivalu Malá inventura a od té doby spolupracujeme a podílíme se na dílnách, ve školkách, ve školách, pracujeme se specifickými skupinami také, s dětmi uprchlíků.
A spolupracovali jsme na společných projektech, ale i jsme vzájemně hostovali v obou zemích, jak v Česku, tak v Německu. A poté jsme si řekli, že bychom chtěli společně vyzkoušet divadlo, a to tu nejtěžší metu, a to je představení Probatolata, kolem kterého jsme tak popocházeli celé ty roky. A pak jsme si řekli, že bychom chtěli hrát spolu a zkoušet spolu. Tak jsme to naskoušeli společně a ještě za spolupráce s výtvarníky a s hudebníkem, který složil pro představení originální hudbu. Víme, že hudba byla složena v Německu, nebo jsme se to aspoň dočetli, je to tak? Na česko-německém pomezí, že někteří brouci opravdu zněli a bzučeli v Německu a některé hmyzí bytosti bzučeli v České republice a pak jsou tam samozřejmě autorský hudební vklad. No a tohle představení vznikalo taky docela bolestně za covidového roku, kdy střídavě byla zavřená hranice buď z české nebo z německé strany, takže to bylo docela dobrodružství. My jsme se snažili vždycky vybavit dotyčnými dokumenty a třeba jsme vyjížděli zkoušet opravdu do příhraničí, půjčili jsme se nějakou chalupu a vyjížděli jsme na 12 hodin, na 24 hodin. A díky tomu vlastně vzniklo docela dost materiálu i pro budoucí spolupráci. A díky tomuto cestování a zkoušení venku pak vznikla projekce, která se za námi pokaždé rodí znovu, právě v symbioze s akcí na jevišti, protože když jsme začali zkoušet v divadle, tak nám ta louka a lesy chyběly. Tak jsme si řekli, no taky bude muset někdo za námi kreslit. Jasný, ale teď mi ještě řekněte, jak vznikla ta kniha. Vy tam jste skutečně v tiráži napsaná, a co zrovna na prvním místě. Ano, já jsem autorkou té knihy a ta kniha vznikala, když jsme spolupracovali s dětmi právě uprchlíků, s menšinami, s dětmi se specifickými potřebami. A děti se pokoušely popsat, co je pro ně domov, jak se cítí při slově domov, obzvlášť když ho ztratili. A v té době už jsme se znali i s Hedou, takže jsme sbírali i v Německu, co pro děti znamená domov. A vznikla z toho interaktivní knížka, kdy si děti sami sebe nakreslí dovnitř a list po listu putují domů do svého vysněného domova, i kdyby to měl být domov v srdci a ve vzpomínkách. Pracujeme tam i s animací, s dětskými kresbami a je takovou zase putovní knížkou, stejně jako náš hmyzí hotel, kde putujeme s hmyzími kamarády a poznáváme hmyzí svět. A snažíme se tím předat, že se dá žít společně, když se navzájem respektujeme a je úplně jedno, jestli jsme velký nebo malý brouček. Prozřete ví, jste naturalizovaná Němka, by se dalo říct. A vítám, že žijete už hodně dlouho, jak jsme to počítali, tak skoro čtvrtinu, nebo skoro polovinu svého života. Co je v Německu nového, čím se liší německé divadlo loutkové od českého? No, kdybychom se bavili o loutkovém divadle, tak tady budeme asi hrozně dlouho, takže já spíš navážu na to, o čem mluvila Hanka, protože to bylo pro Chemnitz úplně nové. My máme teď 5 let úplně novou zkušenost jako město. To město bylo čistě německé a najednou při uprchlické vlně se proměnilo se publikum velmi výrazně. A díky těm workshopům se podařilo vlastně získat u dětí důvěru, protože tam byl trošku problém s tím, že v rámci integrace se snažilo, aby se rychle naučili německy, ale ono se nenaučíte jazyk, když vám to někdo přikáže. Musíte nejdřív otevřít srdce. A to se podařilo hodně díky těm divadelním projektům a díky divadelním dílnám a tak dále. A loutkové divadlo samozřejmě má spoustu skvělých prostředků, jak toho malého človíčka se získat a jak nonverbálně nejdřív navázat kontakt, získat důvěru a vlastně tomu dítěti nabídnout to přijetí a pocit lásky. A my jsme opravdu zažili, to nás až mrazilo, momenty, kdy děti po těch workshopech se cítili bezpečně a začaly mluvit. Thank you.
Thank you.